Existuje mnoho případů, kdy jednotlivci tvrdili, že byli uneseni mimozemšťany. Takové příběhy postrádají dokonalé důkazy o únosu mimozemšťanů, ale zranění, známky na těle, ztracené vzpomínky a podrobnosti poskytnuté svědky popisují podivný zážitek, který se jim stal. Jedna taková zajímavá událost nastala u Jima Sparkse, který tvrdil, že byl ve vztahu s mimozemšťany známými také jako strážci po dlouhou dobu. Jim Sparks, autor knihy The Keepers, Strážci, je považován za jediného mimozemského kontaktéra, který si pamatuje 95% svého setkání s mimozemšťany. Zahrnuje cestování v čase, neviditelnost, vícerozměrnost a manipulaci s gravitací a elektromagnetickými poli. Jim Sparks se původně jmenoval Vincent Sparacino. Narodil se v italské rodině 15. listopadu 1954. Dětství strávil na jižní Floridě a poté se v roce 1979 přestěhoval do Texasu. Později koupil farmu v Severní Karolíně a začal žít šťastný život se svou ženou. K prvnímu setkání Sparkse s bytostmi z jiného světa došlo v roce 1988 ve věku 34 let. Říká, že bylo 3:30 ráno a byl si plně vědom toho, co se kolem něj děje. Probudil ho nízký, vířící zvuk v jeho hlavě. Brzy si uvědomil, že jeho tělo je paralyzováno a nemohl hýbat ani rukama, ani nohama. Sparks říká, obvykle mě unášejí stejným způsobem, kterému říkám tvrdá cesta, a je to úplně fyzické. Celé mé tělo je uneseno. Probudil jsem se ze svého přirozeného spánku a pak jsem v žaludku pocítil vířící pocit a měl jsem pocit, jako by se mi to dostalo do hrudi. Když se to dostane do oblasti mého srdce, moje srdce začne rychle být tak, jako by se mělo každou chvíli rozskočit. Strach je, jako byste měli zemřít. Nikdy se necítím, jako bych byl unesen. Je to, jako bych jel na horské dráze, jen 100krát rychlejší. Sparks si byl 100% jistý, že byl unesen ze své postele přes strop, jak tvrdí i ostatní unesení mimozemšťany. Mimozemšťané mají technologii, která dokáže vytvořit pole schopné pohybovat lidmi a jinými věcmi prostřednictvím pevné hmoty. Navíc by to mohlo udělat věci i neviditelnými. Sparks si pamatoval, že poté, co se probral, ocitl se v nějakém plavidle. K jeho dalšímu setkání došlo v květnu 1995, ale toto bylo zážitkem, který mu změnil život. Během tohoto setkání se setkal s plazími humanoidy. Znovu byl unesen přes strop, znovu ochrnutý a byl převezen do opuštěného zábavního parku. Tehdy necítil žádný strach, dokonce si jízdu užíval. Když se mi otevřely oči, viděl jsem, že jsem nejméně 1000 stop nad zemí a pomalu klesám. Pode mnou byl opuštěný karnevalový park. Vznášel jsem se nad velkou staromódní dřevěnou horskou dráhou a nebál jsem se. Byl jsem klidný a uvolněný a jízda byla tak pomalá, že jsem si to vlastně užíval. Když Sparks přistál na zemi, zjistil,
že je obklopen desítkami vysokých humanoidních tvorů. 2 metry vysocí mimozemšťané stáli kolem něj v uzavřeném kruhu a všichni se dívali na mimozemšťana nalevo od Sparkse. Jeho tvář byla pokryta světelným hologramem navrstveným lidskou tváří. Reptoidi komunikovali telepaticky se Sparksem a zdálo se mu, že všichni směřují své myšlenky k mimozemšťanovi po jeho levici. To znamená, že měli jednu mysl. Lidskou tváří viděl pohybující se rty mimozemšťana, ale v hlavě zaslechl hlas. Reptoidi mu telepaticky řekli, že jejich civilizace byla dlouho v kontaktu s vládními vůdci a hlavami u moci. Ve výsledku bylo možné dosáhnout určitých dohod, které jsou před lidmi utajeny, protože lidstvo nebylo připraveno na pravdu o mimozemšťanech. Zejména bylo dosaženo dohody s vládami o zlepšení podmínek prostředí na planetě pomocí mimozemských zařízení a technologií, které jim byly poskytnuty, ale tuto dohodu bohužel porušili. Bylo také dohodnuto, že mezi tím budou přijata opatření k nápravě stavu prostředí vaší planety pomocí našich rad a technologií. Říkáme rady, protože respektujeme skutečnost, že toto je vaše planeta, ne naše. Vaše vláda také porušila tuto dohodu. Podle mimozemšťana je voda země kontaminovaná. Rostliny, stromy a lesy umírají. V potravinovém řetězci člověka se také vytvořilo několik zlomů. Máte množství jaderných a biologických zbraní, které zahrnují jadernou a biologickou kontaminaci. Planeta je přelidněná na kritickou úroveň, což může vést ke konci lidstva. Mimozemšťané poté navrhli lepší způsoby, jak čerpat energii a poskytovat jídlo lidem, aniž by zničili zemi. A někteří lidé ve vládách jsou s těmito technologiemi obeznámeni, ale nepřijímají žádná opatření, protože berou čistou energii a bohaté jídlo jako bezpečnostní hrozbu. Na konci rozhovoru mimozemšťané řekli, že v blízké budoucnosti budou sdílet více informací se Sparksem kvůli jeho práci na záchraně stromů. Než odešli, Sparks je požádal, aby mu ukázali svůj skutečný vzhled. Mimozemšťané ho ale varovali, že by ho to mohlo vyděsit, ale trval na tom. V blízkosti mimozemšťanů se ve vzduchu objevila nazelenalá světelná skvrna, která se postupně zesvětlovala. Zdůraznilo to obrovský růst těchto tvorů. Jejichž těla byla pokryta mocnými svaly. Jejich hlavy byly jako hadi. Byli to zástupci reptoidní civilizace. Oči ve tvaru diamantu zářily červenými zorničkami. Jejich tváře vypadaly jako kříženec ještěrky a hada. Prostě úplně jiní, jak šedí mimozemšťané. Po komunikace s mimozemšťany si Sparks uvědomil, že reptoidi se zajímají o záchranu lidstva, jen aby naplnili jeho potřeby, protože dezorientace v lidské civilizaci by mohla vážně ohrozit jejich vlastní úsilí. Sparks si byl dobře vědom skutečnosti, že kdyby vyprávěl svůj příběh sám, mohlo by to mít následky a pravděpodobně by skončil v nějaké psychiatrické léčebně. A tak k šíření svého příběhu využil pomoc slavné americké investigativní novinářky. Tak
A to je vše k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a odběr, pokud ho ještě nemáte. A u dalších videí naslyšenou.